Dobré ráno. Tyhle rýbu mám furt. To nebyla asi alergická rýba. No, uvidíme, no. Sufa se to tak nerozjede. Takže, koukneme, jaký máme počasí. Postel mě něká jako svině, furt jsem se budil, jsem se nějak nevyspal vůbec. A to je výhoda mě. Já se vyspím všude, ať je postel měká, tvrdá na zemi. Tyhle, já se podívat, jak tam je. Ty nejsou moje, nemám boty zas. Asi vezmu tyhle křupky jeho. Ne. Jo, vole, má nohy plesnivý. Dobré ráno. Ty krávo, tam je mlha. Dneska se to užijem, protože neuvidíme nic. Ale vy se neválejte tam stávat. Asi jo, spát ještě ne. To určitě. Ještě hoďku si dáme, dneska půjdeme tak o 10 na snídani. Ne? Takže plán na dnešek. Najít snowpark. Teď vstanem. Dáme si dole snídani, kterou nám připravili. No a vyrážíme na kapru. Na Kitzenhorn. A jdeme si zaližovat. Naučíme tady prděucha lyžovat a na snowboardu ho naučíme. On ještě neumí. No, umím. On jako ještě nejezdil nikdy a jo. On ještě malinký. Takže ho naučíme ho. Vzali jsme i bob pro něj. Aby si mohl zabobovat, já ho vytáhnu na kopeček tam a jsme zase na bobu. No a trošku si to užijem, takže se ozveme asi ze snídaně. Ty doufám, že se to vybere, protože tam je mlha ještě větší, než když jsme přijeli. Těšíš se? Je. Tady nám připravili svačinu. Ježíš, mě tlačí, jde žáky. No, výbavu tady máme celkem slušnou. Vidím líčkovat. Tě nechceš tohle natáčet, že? Kuchaj si nám odřenej nos opilými. Kuchaj, že tím žíst. No jasně, musíme jít. Tak co snadeně? Tam máme pane domácí. To je Zlatokop. Pane domácí. Záňa mu říká Zlatokop. Protože jsme přijeli, tady chodil s krumpáčem a lopatou. To snídaně dobrá, ne? Mhm. Tady dál, to jsme prostě jako Dubaj to není, no. Jako Dubaj to není, no. Ale vypadá, že počasí nahoře bude fajn. Uvidíme. Kde seš? Zase pozdě. Hoď to tam a jedem. No, ale začíná se to fakt trhat. Tak v zápalu radosti, že budeme lyžovat, jsme to přejeli, takže se vracíme asi 10 kiláků. Tak právě vyjíždíme do Kaprunu. No, ale z druhé strany. Tak ještě jsme tady chviličku zastavili, protože potřebujeme koupit denimu rukavice. Nějaký trošku bytelnější. Tak ukaž mi, jaký jsi vybral rukavice. Co to máš za značku? Taky ne. Koukej na to. Tam je. Máš. Takováhle vystýlka. A dobro se vytahuje. To je nějaký tvrdý, ne? No, táhneš takhle. A navigace mi hlásí, že tady zácpa, jo, podívej. No, takže my tady budeme jako stát. Ukaž. Koukej, no. To máš zápěstí, jo, tohle? No, to mám zápěstí, no. Jo, jsou dobrý, jsou dobrý. Dobrá výbava je základ. Ten je nervózní, no je tady fronta, ale co naděláme? Prostě pohoda jazz? Ty jsi pohoda jazz, já pohoda teda. Klidu, jsi nervózní, ty vole, kdyby ti bylo 90 let. Pohoda, jsi mladý kluk? Ne, nejsem. Jdeš si užít jízdu? Ale já nechci jet jednou za celý den. Vyklidni se, hoď se do pohody, nalaď se už na to. Takže dobře, jestli budeme čekat 3/4 hodiny, no. Dneska nejíme. Ještě jednou mi to řekni tady na kameru. No, jestli budeme čekat 3/4 hodiny, tak prej nejíme. No, hele, teď to chudná přísně jak hra na oka. Koukej, tamhle jak zajíždíte na autobus, jo, hele, já tady.
Vidíš, tak tamhle už je to sběrný parkoviště a tam už to sbírají. Jako co mě překvapuje, takže tady je fakt, ale narva. To stojí až sem dolů. Teď teda přísahal, že vstám v 5. Ne, já chci tyhle někde vejš. Zkusíme to vejš, ne? My jsme to neskoušeli a pak nečuměli. No to budem čumět. No tady už čumíme, podívej. Akorát, že jsme se tady teďka zasekli a musíme čekat, než ho naplní. Jinak, tak to je shuttlebus, ale který vás tady naloží ve spodní části parkoviště, abyste nemuseli šlapat až nahoru. To je pěšky. Protože to parkoviště je fakt dlouhý. Všechno plný nahoře. Hele, tak já to, ale já nejdu, nemám jít za ním. A on je plný, takže... No počkej, ale teď koukej, čistí si parkoviště. Všechno je plný. Je to plný, no. Tak tam najdem někde nějaký fuk. Docela jsme slušně i zaparkovali teda, takže se vyplatilo jet až dopředu, protože zrovna tady někdo odjížděl. Takže jsme fakt kousek od lanovky, která je tamhle. A takhle to vede až nahoru do té mlhy a do těch hor. Až na vrcholky hor. Až na vrcholky hor. Jsme vyšli ty a já. A já. To všechno tak dá. Že jsme nedošli ani ke kase, já jsem hin. Mě je vedro jako kráva. Vystali jsme frontu na skipasy. A jdeme. Tohle ne. Tohle taky ne. Tamhle dozadu jdeme, na tu velkou, sem. Ta nás vyveze sem a na ten nejvyšší vrchol. Tady znovu přestupujeme a máme na výběr buď do kabinek nebo na sedačku. Výhled, ale zrovna říkáme, že tady je mraky lidí, takže se jako nejezdí dobře. Člověk musí furt dávat bacha, aby nikoho nesejmul. No a tohle je okles. Já bych zůstal tady, já bych se tady nejezdil.
koupit permice na všechny dny, ale ještě jsme to neudělali, protože tady je fakt hodně lidí. Takhle bychom byli nuceni každý den jít sem. A to jsme neudělali, takže jsme docela volný, no. Tak uvidíme, dneska si to vyzkoušíme tady. A zítra bychom zkusili třeba to ski centrum, které je u našeho penzionu. Uvidíme, jestli tam třeba nebude mít lidí, protože tady to je fakt katastrofa. Mě je líp tady na lanovce. Že nevím na lanovce. Tak už jsme nevydrželi a zapluli jsme do restaurace. Sedíme venku. Takže čekáme na jídlo. Máme tady krásný výhled. Jsme hladoví jak psi. Tyvo, šnico se těším, tyvo, na teplej šnico. Ne. A co to je? To je lepší jak lyžování. Dobrou chuť. Dneska máme odježděno. Tohle jsme tady všechno sežrali. Dáňa už nevydržel, okamžitě šel jezdit, ale my jsme to vzdali, protože ty sjezdovky jsou fakt tak natřískaný. Mraky lidí, ale člověk si to nesmí nechat zprotivit a užít si prostě tu atmosféru. Je to sluníčko prostě, výhled, paráda. Sice si nezajezdíme, ale zase se dobře nachlastáme a nažerem. A tady s tím výhledem prostě luxus. Ještě budeme jezdit. No budeme asi, ale až jindy. Dneska už ne. Tohle je peska, tohle prostě ten výhled sledujte. Tam nahoře je ten nejvyšší bod, tam vede ještě lanovka. Tam samozřejmě se taky chystáme, nevím jestli dneska, to dáme, to uvidíme. Dneska jsme to sjeli jednou a od té doby jsme tady v hospodě. Cože? Do čokolády, kdo to kdy slyšel, aby se zdával rům. No já jsem to zavedl tady. Předtím on hezky voní, ale... No. Tak já už jsem začal, tady já už mám vůbec tady. Tady a takový ta výhled. Na zdraví. Hele, že bychom se nevysrali na ty lyže. Hezky, ne? To tady radši budu chlastat jak duha. Pak se nechám odvízt rychlou dolů. A budu si užívat výhled tady. Už jsem si objednal ještě tady drink. Protože už asi fakt lyžovat nepůjdem. Zjistili jsme, že tady to je prostě lepší. Nažral jsem se, nachlastal jsem se, začíná mít křeče břiše. To je ten špric, obávám, že hodím špric já teď. Jdeme na blito, ne? Hele, kde je na blito? Kde je na blito? Ježišmarik. Já už do těch lyží nejdu. Nebolej henáty. Tak jsme vyšli z restaurace a tady už nic není. Poslední naše lyže, tady jsou zapíchnuté. Tak poslední jízda je dobrá, no. Sice sjezdovka už je fakt hodně taková rozježděná, ale nejsou tady hlavně lidi, no. To se jede úplně jinak. To si fakt člověk užije. No, tak sjezdovka je peklo. Samá muda, ale úplně samá muda. Kdo má rád mudy, tak jo, tak... Já mám rád rychlost a v tomhle se fakt jede na prd. No, tady každý padá. Těžký. Je to moc krásný, ale pro dnešek stačilo. Zítra zkusíme něco jiného, no, anebo se mít od 8 do 10:30 jenom, že pak díl to je otřes, no. Ale chtěl jsem si víc zajezdit, no. Bohužel. Zajímavá informace, touto lanovkou můžete vyjet nahoru pouze jednou,
že pokud byste si mysleli, že se můžete vrátit třeba do auta a zase na zpátek, tak je to omyl. Musíte už zaplatit druhou jízdu. A je to to označení Z1. Což je tady. První den máme za sebou a úplně stačilo bohatě. Těšíme se domů. Sjel to jednou a kecá. No teď jo, já jsem to říkal. No. Ale hospoda byla super. No, a výhled. Tak nejkrásnější na všem jsou tamhle ty hory. Pane bože, tak se tam jít zaležovat. Tam nikdo... Vzadu jsme byli lyžovat, jak je ten mrak, tak tady. Máme něco letí. Pokud bych to měl dneska shrnout, tak obrovská fronta, když jsme se tam drali. Takže čekání ve frontě, pak čekání na lanovku. Moc lidí, takže lyžování. Ale exkluzivní výlet, super hospoda. Denny říká, že si teda perfektně zajezdil, já vůbec. Ale užil jsem si to maximálně. Takže jako no a vůbec tohle, co jako k tomu mám říkat, tohle mě prostě nabíjí, no. Pecka. Wow. Nemusím vůbec lyžovat, ale stačí, abych viděl tohle a mrda. Ty hory před námi jsou úplně skvěle nasvícený. Si vypadá to naprosto famózně. Takže pokud byste někdy volili dovolenou tady v Selavzí, nebo jak to je, tak rozhodně doporučujem vzít penzion nebo hotel trošku výš, protože budete mít úžasný výhled na tu vodu a na ty hory. My jsme zvažovali nějaký hotel, který byl níž u vody. Byl takový jakoby zapadlejší, tamhle dokonce ho vidíme tady odsaď. Tamhle dole někde, tam v těch místech. A teď si fakt libujem, že jsme ho nevzali, protože tohle to je naprosto luxusní. To fakt úplně dává jinou dimenzi tý dovolený. Že můžete vylíst takhle na terásku, kouknout se fakt takhle doleva, doprava a vidíte všude ty hory. Skvělý. Samozřejmě těch hotelů tady je víc, který jsou takhle výš. Takže pokud máte rádi přírodu a super výhled, tak rozhodně volte ty penziony, hotely, které jsou takhle v té stráně. Paráda, přijít takhle z lyží, dát si kafe nebo čaj a koukat tady na to, tyjo, to je neskutečný. Mladej si to sice nemyslí. Yes! A uděláš mi tam chybu, to jsi mi vyřekl, já jsem to musel předělat. Tamhle jsme měli vystupovat, jo? Tamhle, u toho vleku jsme si měli sjet a my jedeme dolů. Tady jsme měli vystoupit a ta lanovka bohužel už nám neotevřela. Takže my jedeme až dolů a možná nás svede až sem. Ale auto máme tady, jo? To jsem zvědavý, kdo půjde tady ten hlán pěšky. Dojedeme úplně někam jinam. Prostě tentokrát vás nezachráním, nic. To já jsem čekal, že nám otevřou dveře, neotevřeli. Tady jsem měl asi zvonit na něco. Tak zvládám, když si nasadí naši brýle, nevíš, jak je vám v tom videu. No. No, teď půjdem 10 km pěšky přeskáčíš, tak jsem na vás zvědavý. Je tady nějaká stezka, tak já nevím. Buď to zkusit tamhle tudy. A jdem tady pěšky. Běžte.